víkendu 11. a 12. ledna budeme volit poprvé v historii našeho státu přímou volbou prezidenta České republiky. Pátek budou volební místnosti otevřeny od 14 do 22 hodin, v sobotu od 8 do 14 hodin. V případě, že žádný z kandidátů na prezidenta České republiky nezíská nadpoloviční většinu z celkového počtu platných hlasů, bude se konat druhé kolo volby prezidenta, a to ve dnech 25. a 26. ledna. Protože nedošlo k žádnému přemístění volebního okrsku v Kralupech nad Vltavou, mohou jít voliči do stejných volebních místností, ve kterých volili v předešlých volbách do zastupitelstva Středočeského kraje.